Můžeme mi říct, co dělá. Toto... Rally, děkuju za to gifty, třeba, ale pořád máme menší dobro nože, hajzet. Máš hráč této videohry, ne? Neříkal. Díky, Rally, hraješ dobře, hraješ dobře. Já jsem finančně gramotný, jsem letos ani dárky nekoupil, to je frajer. Jediný bezčepička. Až na bán nějaká. Bez čepičky. My dva to jediný bereme vážně, bez čepice. Já jsem si dal čepici třeba před 6 lety už. Od té doby moje kariéra jde ke dnu. Už jste našli masku? Ještě ne. Ale někdo tady má piva. A je zet, takový narcis tady má prostě zrcátko lupu. Piva, ale bohužel druhý item tam musí nechat. Dík za 11, Cornflakeu, dík za 40, Tamous, dík za 15. Chat, víte, že... Chat, víte, že... Co teďko až do 2. ledna? 25% slevy na úplně každýho saba. Klidně i na půl roku. Kromě gifted. Já jsem na jednu věc zapomněl a teď jsem si na ní vzpomněl a nesmím to. Odsum zdrenou voce. Moment, chat. Zdrej. Aleš je Vejda. Co vám tam dopakuje? Duševné choroby. Teraz vám ukážem příklad duševných chorob. Moniko, dej mi tady tu hnusnou tvojí sangré ovoznují. Lebo ti ukážem, ako vyzerajú... Kody na tom Dona Bráškovice ještě musím rozposílat. Včetně her. Já jsem teďka poslední dva dny, mě bylo fakt, nebo ne, fakt blbě, ale byl jsem takový docela nemocný, jsem byl rád, že se zvládnu streamovat. A tohle Little Company mi moc nepomáhá, protože to je docela náročný na žvaní a bránit se, víš. Je tam, kde jsou tu reky, tam se mi nechce, musíme najít Firex. Já jsem plnej, no. Zabiják lesbický papírek. Ty pičo, tak tohle bylo hodně close. Dobrý. Přes zavřít dveře. Přes zavřít dveře. Já myslím, že musíme zkusit zbůrat borci. Če, si bude dneska top dono, 6, nebo víc, tak si zítra vezmu day off a nebudu vás otravovat. Hail to the king, baby. Ale klíč? Děkuji, a někdo místo? Děkuji za 6000 Kč českých. Děkuji. List modu, který to máme s hele herdinou má. Ušli jsme baterku, ještě ji neberte, nebo netrefíme zpátky. To netrefíme tak, či tak už. Musí trefit, mají toho strašně moc. Martin Bodulo, prosím tě. Když si bude ptát teďky o jinou, tak se ho zeptám. Jo, day off, milion bodů. Kamo? Kam pořád běžíš? Je tady říkáte... Tady říkáte, že já mám nějakou psychickou poruchu, ale přitom vy jste ti, který by asi explodoval čurá, kdybyste chvilku drželi hubu! A prečo nejsi a Bela čau, bolnici, a Bela čau. Furt musíte něco mlít, ty vole, tady jak kdybych si pustil, hrajme Ali čtyřikrát, ty vole, jednu epizodu zároveň. Já to mlesím, každou pět vteřin později, jsi tu předchozí. Trefilo ho to aspoň? Ne, škoda. Teda. Ne, ale to trefí i za chvilku. On je len mrtvej. Ne, jste, konec, tohle je konec. Čau, Pavel, čau, Pavel, čau, čau, čau. Cizí neštěstí, to je fakt sranda, ha ha ha, chováme se tu jako hováda. Jsem Salvador a Pavel je mám Alba. Ukáž. Bez čepičky, bez čepičky se. Bez čepice. Na ty smarty kódy si zapomněl? No mohli bychom udělat Marbles, no. A to bude pro saby. Pro saby budu mít kódy na smarty. Budu mít Ježíška spolu ještě s tím kompem. Neboj, já se nebojím. Já to nabejtím na sebe a ty projdeš. To bude pro homie, co tady pod prou sabem. Tak rozdáme kódy v Marbles. Nevíš. Mám tam asi 40 000 v smarty kódy. Tak, to otáčí na nás, počkej. Tak, počkej, moment.
Tak, bacha, ty ten na nás. Co, Pavle, chceš jim to vyvoutovat? Ty vole, jsou geniové. Ty vole, to bylo geniální. Ty pričo, kurva. Není tu tady nic. Počkej, mi přišli špatně. No jo. Ty pičo, dobrý kláč, bohužel, absolutně k hovnu. Geniální. Tady to opravdu není chipi čapa moment, já zrám pryč. Chipi čapa moment, ty vole, tak to je skibby differ bez čepičky. Wow, Pavle, konečně jsi přiblížil naší generaci. To je nemožný. Díky můj blude. Ne, nemám ani pixuna. Hoď mi tu jedno. Podělej se, doma, aby já si myslím, že by prostě tyhle Melichar se měl nechat tady trefit tou turetou, toho si dát poslední pivko. No teď, Melichare. No teď to ostatní musí začít brát vážně tu hru. Musíš sundat tu čepici, já se vsadím, že když půjdu na blutý stream, tak bude mít čepici nasazenou. Melichare, počkej, já ti řeknu, jo, já ti řeknu. Ale to už nemá. Hej, podělej! Už jdu! Aha, vidíš. Úžasný, na co ty bludy mírové čekají, když to mají za 30 minut píči tu loď? Já nevím. Já chcem len fire exit. Fire, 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 fire. GG. Bude. Jakoby nic jsme nestratili, protože jsme nic neměli. Nic nebylo ztraceno, nic nebylo získáno. Jediné, co jsem ztratil, byl další kousek. Hele, Pavle, my sundáváme čepici, ty sundej sluchátka, já chci vidět ty šediny, protože podle mě se rozšířily o minimálně 2 centiáky čtvereční za jenom tadyhle ten koop. Ty vole, kdy vám dojde, že to dělám na voko, že ve skutečnosti se plavím na 200%. Ty vždycky řekneš, Míša, tě je nabarví, jakoby, zábava. To děláš na oko. Ne, že to je... Nevím. Moons. Tak kdo to mám vědět? Dej tam dobrou planetku, je, prosím tě, ty vole, to jsme dlouho neměli. Čepičko, já mám to jen na vod. Já jsem hrál 7 let lolko, to co tady prožívám s váma je úplný hovno. Šediny, ano, šediny, ty vole jedou nahoru jak SAP 500 teďko u Pavla. Level D. Umíte doufám plavat, kret. Já jsem tuhle tu mapu vzal speciálně pro Melichara, protože on nemá rád ty vtipy na ostravu konstantně, tak jsem dal jednu mapu, kde musí plavat. Abych vytáhnul takhle jako ze spodní přihrádky nějaký evergreeny. To byl Flooded Assurance, jo, co jsi tam dal. A jo. Nemáme baterku, nemáme nic. Jenom jeden dvojího. A tak to jsme měli předtím. Geronimo! Tak se ukažte, borci. Jsem poblil. Tvoje mama neumí plavat stopení ani kolo. Já to vím. Ty říkal, Flajka, ne? Děkuji za dono. Ne, nic, já jsem disoval jen hůlko. Disoval jsem. Fajak. Fajak. Ne, fajak ne, kurva. Mám náladu na pajaka, ale vůbec nemám náladu dnes na pajaka. Do piče. Pavel má pajaka. No, on jde za mnou. Pohoda, vem fire exit. Ty vole, ale pozor, tady někdo má. Tady má někdo okurky. Blázen pavoučí. Hajzete? No. Asi nic. Děkuju, pane Zázvor, za zbrusu novýho sabíčka, který je z 25% slivíčkou. Je tady pavouk. Pavouci přinásli...
kámoško, proč ty turety jsou úplně všude, ty bavure, ale úplně všude, těžka. Je to dneska jako hodně modnutý. Pavouci přináší štěstí, no Erdyn nám definitivně teď. Erdyn tam přidal imot, dá tam velký nápis Spider. Díky Rampík za 71, čus, ten Pavouk tverkoval. Musí všichni kurva tverkovat pod těma novýma Twitch pravidlama. Ale proč máš vlastně, no, teď o tom mluvím, proč máš potřebu si pořád proukat takhle vůbec? Já mám rád hudbu, Pavle. To je tím, že má ADHD, chat. Oh, spoiler. Co to je? Oh, co to je? Dej mi to! Dej mi to! Ne, to je, nedám. To je transgender kočka, dej mi. A to je trans vlajka, ty vole. Tak to se nedivím, když tu celý to company, ty bude jenom je fury doslova. Ne! Počem ty svině? Ňoukej! Kele, ňoukej! Tam je druhá. Já se na to můžu vysrat, ty vod. Tý dveře zamčený. Neutopím se, že? Ale kudy se jde? Já, jak tady je ta voda, já nepoznám, kudy mám jít. Když jsem Melichar utopil, tak mu hnedka, jak samozřejmě bych se hned vysmál. Ale staminu potřebuji nějakou, nevím, jak se jde na loď. Ty idiot, vole, ty diví. On udělal double jump? Jak? Kam jde, teď tam byl vstup, kurva? Kam to... Počkej, já jdu úplně době, ale... Kam to jde? Kdo nechal Melichara vařit? Víš, jak máš to v kategorii čítaj Bajnes? Tady nemáš moderátorský mečík, ty tvoje moderátorský morisy, ty si vem sebou někam do pralesa. Ty vole, kudy se tam, já musím jít... Ty pičo, Bludimír je ztracený. Ty běž rovně a pak doprava, tu je kokot. Mapa je úplně stejná. Dnes je hezky. Děkuju Sparksy za stovečku. Je tomu tak? Dnes se vyčasilo, by se dalo říct. I am under the water, send help. Kámo, ostravský bludný kořen. Pojď se. Moje jak furt tak dává, ty piče, jak to dává, jich tu staminou, jebe ti, on je nesmrtelný. Prostě přeplave půlku mapy, ty vole, pod vodou. Co ti jebe, bludný ostravan. Typická cesta domů v Liberci, když prší. Držte obučet, ok, Liberec není tak špatný. To říkají jenom hejteři. V bažině pode mnou. Houpe se půda. A už jsem to dobíjet, na to s tím přátelský neutočí někomu s pěkným bezposmeškou a respektuji... Naštěstí ovládám. Pokud někdo z této on kategorie z této kategorie hodí top dono, tak žádný srandičky tady nebudou. Liberec už je wannabe Praha s těma cenama nemovitostí. To je dobře. Ty blázne. Prodám to tady za 10 milionů. Už zmákneme. Že to někdo vůbec? Jo, máš pravdu ve všem, co říkáš. A hop. To není? To není. Co to znamená? A, je to tak. To snad ne, to blázne. Já jsem teď měl absolutně perfektní, já jsem měl teď úplně perfektní střih. Melichar plave. Melichar plave a říká, přežil tu ještě někdo a já předsvaknu po 5 minutách na Herdinovi, na Herdina a v tu chvíli on má sračku na hlavě a No, jsou potřeba ty lopaty. Ty měl hajzet lopatu, tak přežím, ale tak to jsou prostě strasti prvního ranu. Jo, ten run je jakoby, tenhle run je unlucky, prostě jsem strašně ho student.
Jakoby ty turety nejdou obalamutit ani tím, že nemáš tu čepici. Ne, on to... Ne, určitě se neutopí, vole, umíme plavat, umíme. Jo. Ok, no. Beru tě za slovo. Melichare! Melichare. Buď zachráníme ty dvě transportky, tak to všechno stálo za to. No, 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 to bude cinkačka, to je pravda. Ty mají skláně vyšponovanou cenu. Krása. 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 Pičo, dobře nacinkáno. No jo, počkej tu kočku vůbec. Jedna transkočka je špinavá. Ježišmane, on zase zapomněl, ty vole. Ježiš, to ještě je. Melichare, jak se daří v Top Dono departmentu? No, dneska je to trošku pomalejší, ale já si myslím, že noc ještě kládá. To se ještě rozjedne, kamaráde, víš? Ale tak oni tady to nechali... Čipi, čipi, ty stračko! Nedostane si... 12 stovek pořád už Greenbite a polovička. Vybere si výsledek nějakého depresivního architekta, který prošel Freudovou léčbou teorií traumatů. Tak já nutopil se, zatím moje oblíbená teorie, čiže I'll drink the dead. A hajzle to nejvíc sežral. Okay. No, to sedí. Ha ha ha! Tak slyšel jako jsem hajzle to nejvíc sežral. Ha ha! No tak to ne. Že co? Já jsem to viděl, hajzle to, já jsem to viděl. A co jsi viděl? No, že si to hodně spapkal, to takhle. Tam bylo napsaný, nebo co? Jo! Jo. Bylo to tam. Přiznávám se, ano, byl jsem. Ty hajzle, že ty jsi nám nic nenechal na sváču dneska. Že ty. Tak jak ten mým, já vysvětlujíc lidem v protiatomovém bunkru, proč jsem sežal všechny zásoby, kvůli tomu, že balkuju. Jakoby prostě protiatomovej bunkr nebo ne, jednou ty vole, seš sam sulek. Kam jsi vzal ten druh? Ty vole. Ty vole, koukřík mě nebýt těch plišáků, který máme jenom díky těm modům, tak jsme pěkně na mizině. Je tomu tak, mody nás potáhli, ta hra je jednodušší díky modům kokotům. No ty vole, že by tam bylo něco jiného, to je super, ale určitě by to nestálo 70 korun českých. Chat, jakoby, chat, zdáte se mi nějak neuměrně pomalý na to, že 11 a polovina z vás už nikdy nejde do školy, tadyhle ten rok. Jakoby, chtěl by to nějaký smiley face check. Podle mě by měl napsat smiley face každý jeden člověk, který je rád, že hrajeme Lethal Company v tomto seskupení znova. Všichni, co mají problém s tím Lethal Company, samozřejmě musí poslat do no. Donutovi nezve. Nevorí sabnout. Kam zmizel Hypechat? Ever. Hypechat je nenávratně v hajzlu. Chat, ten Twitch udělal dobrý rozhodnutí pro jednou. Přidal vánoční sub... September. A Hypechaty jsou v piči nenávratně. Bude někdo se mnou tudy, nebo jsem sám? Jsem v tom tak sám. Provědí sem a budeš v pohodě. Pojď sem. Ne, ty pojď sem. To je píčus. Říkám pojď sem a ne, vběžte tu turetu a moonwalkuj na místě, what the fuck? Já si jdu česat vlasy, počkej, tady jsou taky věci. Co ti jebe, potrolem v přímém přenosu. Hey, já to nemůžu, že tady je ten rape, tady za ten rape jsem vyloženě já nemohl. Už liknuli tvoje reální DMs? Mám tady u sebe všechno, co potřebuju na Vánoce. Hřeben, abych se pořádně učesal. Chat. Forma na cukroví. Já vůbec nerozumím tomu, proč tady to Ečko na to žduchání. Těbe se tak flagám, počkej, tak prostě... Ty vole, on mě neblokoval, on mě kopal, tady je to Ečko namodovaný, jak jsem sklopnul na hajze tady, když přeskakoval dolů, když měl ten boombox, tady mě Melichard dokopal, abych zůstal ty vole pod tou turetou. To je snad jasný, ne? Či já myslím, že jsme všichni pochopili, co se stalo. Nemusím ten vtip vysvětlovat, že ne?
Bylo jenom jednou. Arkebus hrá ve třech Dark and Darker, dobrá hra, nechci to zkusit. To je extrémně pomalý a metodický, u toho by nikdo z nás nevydržel. To reálně není jako možný. Dirty. To mám pořád jenom hajzet a nějaký Irle, to Irle Donu klip. Jak se dostane náš klip do doporučených na hlavní stránce? Prokop dveře, baby. Hankex, dík za 14, čus, Mitch, okéník za 28. Nemusíš se omlouvat, Filauzi. To tady, my to tady říkáme jenom tak pro srandičku, chápeš, jinak to není vůbec důležitý. Já, tak to máš přesto jako nějaký Candy Crush, nebo nevidíš tu ikonku vlevo dole. Kamarádi, máte něco? Starý. Já, ano. Mám tři věci. Oni to nafarmějí za mě. Je to tady vybraný všechno, nebo? Tyva, doufám, že... Našel jsem nahoře... To... Něco tady, ještě tam je cesta. Jo, tady tady? Já jdu s tebou, jdu s tebou. Tak, tady přes to... A ještě se tady... Máš form. Hele, druhý fire exit, nice. Aha, jo, Pavle, to si zkoušel na někoho jiného. Chápu, že se mě snažíš nabejtit, aby si pofarmil klipy a mohl zase mít celý pole jenom po sobě, ale já to mě nabejtím. To zná svý, to je cheating. Neskoušel jsi náhodou, co se mi zdálo, že jsi zkoušel, že? Ne. No, tady jsem ještě nebyl. Tady je pára, tady jsi byl? Ne. Zdrej. Já nevím kudy! To píči! Pojď za mnou. Ne, já jsem moc pomalej, proč jsem tak pomalej? Ne, pojď nahoru. Ne, dobrý, co to do prdele. Tam nejde. Ne, tady je, pojď ještě, tady je cinko, tady je obrovská místnost. Ať se tak. Počkej, já nevím kudy, jo. Tam nechoď, tam šlo to, veš? Veš. Se to po nás šel nějaký mrtkujní hod? Vyjeden mohl zůst. No, nechoď. Je to spíš blecha, ale fajn, dobře, já to chápu. Tam Čína. Ajzete! Jo. Tam ten new creature sebralo... to bylo od tebe? Co? Mě to ukázalo new creature, to bylo od tebe? Ne. Víš flygun, hele. Jsi jo. Tam se nedívej ani. Je tady Bracken, jestli tam sobě krumy, no. Tady jsi byl? Ne. Takže jako ty backroomy znaš, tady Bracken? Jo. No. Jo, to je ta velká plazící se věc, no? Jo. Velká... To si děláš prdel! Co tam blázni? Pavle, to byl ale nádherný řev, ten byl fakt jako ty vejšky si teď fakt vytáhnul. To bylo skvělý. Může se stát, že nějak odletí a nepůjde. Oni vždycky jdou po tom hnízdu, ne? Tak jak se stane... Ty vole, ten Melikan, mě se líbí, jak mě dokope pod turetu a teď ty vole dá vosy dovnitř do toho skurvenýho toho a čeká, že někdo přijde a nedochází mu, že on je jediný, kdo přišel. Pojďme ho vyvoutovat odletění, bo ať jde do piče. Ale jako jestli tam dal hnízdo. No jo, tak mu ho pojďme vyvoutovat. Tak já prostě, když tak navítím ty vosy... Jo, můžeme ho vyvoutovat, můžeme odletět sami a on leze na tu loď a bude to. Nebo u to musí dvojit, že stačí vylíst na tu loď, nemusí ani povnitř. Ty blázni. Tohle dobrý play. Fuf! A máme to. Ty krávo. Easy. MLG. Very easy. To trfíme jak votu na pohodku. Jo.
Já teda škoda, že a jsme tam zebli tolika věcma, no. WTF? Proč to tady? Leaked IP adresa. Budu DDoS doslova. Leaked! Kdo dostal právě leak? Kdo dostal leak? GG. Kdo dostal leak? To vidím, ty vono. Tady si někdo nezastreamuje. Jak jako? Vesela, jsou tady v obě, nebojte se. Čas prodat, magoři. Máme tady tak 4 kila. Další kvotu určitě najebeme, aby jsme si dali nějakou ostrou planetu. Například tu. Kde je děsivý dům bývalého vraha. Nemáme ani jednu. Ahoj, je tam Flygun s váma. Brosky, doslova stačí počkat zhruba 2 vteřiny, než nezavře zase píču. O kom mluvíš, kurva? No, vidíš? Ne, on nemluví o něm. Ne, o, to nebyl on. Já jsem se taky podíval hnedka. Plašíc! No jo, já to tady pokračuju, doslova ani jedna pochvala, debilci. Já jsi dobrý fan. Díky. Podívat do toho. Ty tady v reakci. Co tam staseš, ve kurva, to není možný. Něco je ve velké jo, slevě, prej. Baterky, profi. A volky tolky můžem koupit. No. Pavle, je to Black Friday. Už bych chtěl slyšet, už bych je chtěl slyšet, ještě. Už bych chtěl slyšet ještě aj na větší vzdálenost, to zní spíš jako trest, než jako odměna za to, že máš tůl. 330, dobrý. To bylo dobrý, hrali jste bez čepičky. A jak to vypadá najednou? Najzema největší slab donu. A kež bych měl taky takový diváky, kteří by mi pozlobřili tím, že mi hodí top dono s mým nickem. Děkuju Falafel za tu pajdu. Já nevím, podle mě ta Hajzetovic generace je mnohem zábavnější a je odchovaná na donatování. To je budoucnost této se. No tak někdo musel položit ty základní říkal, kameny, že si, ale. Že si předobjednáváš ty diváky, až budou starý, aby ti posílali peníze. Přesně, přesně, tak takhle jsme to udělali s YouTubem, tak teď prostě si musíme chovat tu další generaci už. Kdo to nedělá, tak ten neví, o co přichází. Já se bojím, že bych skončil jako někteří, kteří v 35 prostě tam jedou jenom pro tu svoji komunitku, víš, těch tankistů a vojáků v záloze. Tak, ale když kupíme Rocket Launcher, tak to vystřílej hnedka, ale to zase v prdeli. Přesně, to nekupuj. Nekupuj nic, čím se dá ublížit. Napajáka dobrý, ne? Sto jamské rutí dně. Jinak jediný důvod Hajzetova úspěchu je to, že ještě relativně novej, takže mu lidi ještě pořád věří, že to dělá pro lidi. Co to meleš, Pavle? Jsem nikdy neřek, Pavle, co meleš? Co to meleš, Pavlíku, a ty to jako neděláš pro lidi, nebo? Pavle, to dělal pro lidi, mě to Pavle, jako docela dobrý self-expose, každopádně Pavle, možná ty ules, ty svoje projekce nech pro sebe, ne? Mohl bych poprosit o únovu, prosím, už nebudu spamovat počkej, emotikony. Počkej, to jste vzali všechno z toho shopu, ne? Jo. Máš ještě 190, musím něco koupit. Nemusíme kupovat nic, ne? Tvoje Pavle, teď šetříme na planetu, ty magore. Tak dej tam jeden bumbu. Jo, ale když, jako když si budeme sejvovat prachy, tak pokaždý, když všechno chcípne, tak nám z toho strhnou. Prachy. No, tak proto nesmíme umírat a šetřit opravdu na tu planetu. No tak dobře, tak jo, jak je libo, jedem. A co teda, kam letíme? Zvedáme plachty, nevím, tam kde to bude dobrý. Zvedáme kotvy, plachty, ne? Já bych šel na tu zamrzlou planetu, tam kde je ta holka. Na ty, no ale to musí ale našetřit, to se nám ještě nepovedlo. Ty vole, to je crazy, jakoby dnešní stream, jestli něco odhalil, tak je jako fakt můj šok z toho, že Pavel, tady už není dávno pro lidi, ten skurvenej sellout, peníze ne, ho změnili a sláva. Pavle, kdy jsi přestal ty vole to dělat pro lidi, jakmile jsi vyhrál ten titul, že jo, to dvojnásobej město LOLka, viď, ty zaprodanče vyjebanej. To jsem dělal pro sebe. Ty pičo, to je egoista natripovaný. Pavel je doslova Walter White v posledním díle. White did it for me. Jako Herdin,
Herdin tady jako z nás byl jsem v tom dobrý! Dělal jsem jako... to pro sebe! Pavel tady z nás všech trávil nejvíce, nejvíce času s největším marketérem Backstrixem, tyba, tak on to asi okupíroval. No už jsme zpátky tady vy, idioti. To za kulisí. A proč jsme zase tady, vy magoři? Kurva, může někdo vybrat tu planetu. Alci stát ještě, když se tam ťukal na planetu. Takže den to Pavle. Ty seš trouba, Pavle, fakt. To nech toho, jo. Pavle, jak se to se mnou bavíš, já jsem s tebou husí nepáso! Tě vychoval, ty hajzle, malej! To zvání, to mi připomíná Backstrixe, když hraje Roblox, on se ho snaží jenom kopírovat. To nevím, no, spíš Backstrixe, když hrál ještě lolku. Solenej platyňáček! Byl Backstrix, kdy mu ještě nezáleželo na tom, jestli dostane žlutej dolar nebo zelenej. Nic takovýho nebylo a YouTube byl krásný. Kurt není větší žid než ty lula. No to nám povídej. Teda byl strašně rasistický. Co Pavle, ty dostáváš žlutý dolar. Ale jinak krásný. Jo, já dostávám žlutý dolar. Tak. Už je to lepší. Jej, tak to jsi tam vybral, Vojto. Prošel zelený dolar na tom, jak působili sračky na tiskovce Clashe, což je neuvěřitelné. Ale... Smradlavý močál! Na to bych si nečuchl, já bych si nečuchl. Zakrejte mi čumák. A jestli tady reagoval jsi i na to její video, jak to připravovala? Viděl jsem to, ale nereagoval jsem na to. On mě natahovalo, mě jako já jsem na to zvyklý, jo, na tyhle ty věci, ale kamaráde, i mě z toho natahovalo. Já jsem to jako viděl, off stream, ale na to půjčet. Čet, já už prostě nemám nic společného s nima, je čas se nejít naší skupinu. Já už musím s Pavlem založit Boomer Gaming. Maja dělá další charitu. No jo. Ukažte mi hovno. Hajze, kdy bude reakce na Maja Charitu? Za prdel poznáš předově. Engis, děkuji ti za 50, Dim Kenny, díky za 23, Voplius, díky za 50, nazdar, ne? Děkuji, dneska máme 25 volt kódů pro vás, tak doufám, že se najíte přes svátky, mrtka skurvená. Já jsem přesně věděl, že ty jedinej to budeš znát. Hajzet! No? Přireagoval na Maja Charitu? Jo, dneska. A reagoval si doufám tím, jestli jí konečně poslal spolu nějaký peníze, když už zase na tom rejžuješ, že? Jo, věc. Poslal jsem na Tady to smrdí jak hrasu, pitel. Bacha, turetka. Je tam turetka, je tady teleport. Nevím no, chat, vypadá tady sas, ty vole, dlouhý chodby, žádnej loot. To je pěkně na píču, víte? Kámo, to jsou jako extrémně dlouhé chodby. Do píče, kdo nechal ty devs vařit? Mohli by mi někde... Kde jsou ty prachy? Show me the money! Hej, tohle je to, tohle je ten fake fire exit, ne? Ne, to vypadá legit, svítí kontrolka. Fire exit tam je, nápis se nemění a tohle nevypadá jak péro. Když tohle by měl být v pohodě. Podle mě ani nevíš, co si tím chtěl říct, Pavle, tak to vysvětlím. Pavle, tenhle fire exit je v pohodě, že jo? No, tak to vyzkoušej. Haha, myslíš si, že jsem snad nějakej? No. A to není ten Pavlův zvuk, to není ten Pavlův zvuk. Není to je klaunský, tohle je v pořádku. Teleport, píčo! Našel jsem další fire. Další? Já taky! Fakt jo, tak to je legit. Kolik jich je? Dost, no, jak to poznáš? Já nevím. To můžeš nabejtit? Ukaž to ještě jednou. Nemůžeš to nabejtit, ne? Pak.
Kecáš. Tak tenhle je legit. Tak asi otevři. Hail to the king, baby. Ty si to otevři. Jdeš tam. Drž píču, už jsi mě jednou hodil, teď udělej něco, udělej něco pro content taky, dělej. Já zvoním a ty klepeš, jdeš. Hovno vole, ty vcházíš do ředitelny. Který ho napadlo, okay. Prostě ten fight exit mrtvou. Jo, je to pravej tohleto, no. Co tady je? Kabely. Já bych řekl, že to není problém uší, to je prostě problém mého rozumu. Tady, dole. Skýbuji mám pěkně. Beru ten klíč za tebe. Jo. Lahvinka. Jesí růžový muži, jdeme vařit. Jesí. We need to cook. Čo, ale není to tady jako malé. Locked! Puste mě ven! O, děkuju. Piva, no jistě. Po pivu. To je samostatná místnost, to je na piču. Máš klíč ještě? Nemám. Ale tam to je prázdný, že jo, tam už to nikam nevede, aspoň tak vypadalo. Tam nahoře je další zamčená místnost s pivem další. Jaha, já nemám místo. Čauko, daří se, máš v plánu něco dohrávat? Něco začínat po letál kampeny? Tam bychom potřebovali prostě vchodu nějaký ten radar booster. Jdeme tím, jdeme fire exitem, tady už je to všechno slepý. A jo, tady vlastně jen fire exit. Pan Nanuk, díky za pajdičku. Hele, Maxe Payne na dvojku bych chtěl dát, když jsme zhráli tu jedničku, trojku nevím, možná jestli bude mít chuť, já ji mám hodně rád a dokážu ji dát taky za jeden stream. A pak nevím. Warner Bros. Už tady se svítí nikde. Sorry. Mně to bylo. Warner Bros. Momentálně probírají merch s Paramountem, co ti jebe. S 8 velkých hollywoodských studií s videou. Pojď to vrátit, ať jsme ještě nebyli, vytečí tam koukat, když to plní. Jo. Já to tady zavřu, abyste věděli, že jsme tady nebyli ještě. No. Ty jsi tak chytrý a metodický, Pavle. Děláš takhle i rodinný rozpočet? Aha, tak to asi vůbec ne. Já jsem metodický a chytrý jenom co se týče videoher. Co se týče mý vlastní životosprávy, tak jsem naprosto retardovaný. Tak jako upřímnost je jaký faktor. Tadyhle tenhle fire exit byl v pohodě, Melicha rozkoušel. No asi bychom to měli rovnou odníst, no, pro jistotu. OK. Já to nevím kudy. Náky ne, podle mě to je tady vpravo, ale... Jedu na slepáka! Do píči! Haló? Ty vole, nechoď tam, je tam čvachták! Ne, běž zpátky! Já to ochladím. Jo? Teď jsem tady zapadl do bažiny, nechoď tam. A jo? Proč jsem viděl shop, tyvo, někdo něco koupil? Zrovna. Co se děje? Jo, je to možný, no, to znamená, že jsme u lodi, takže dobrý. Oni koupili ten boombox, o co? Kundi hvízdi, kdo zase kurva utrácí? Měli jsme vydělávat na novou planetu. Jo, šetříme na Titán. O, co to je? Jane, slíbil jsi mi dovolenou. Jak jdeš takovýmhle způsobem našetřit na Seychely, kurva fix? To je? Ještě máme ani jednu lopatu, dobrý no. Hej, Kane!
Čipi, ty sračko! Chlapci, právě ten si to je, ten herdin je mimik! On je mimik! Pojď tomu, když do píče! Bíte je, ne? Kdo tam přišel? Kdo? Ty vole, vy všichni jste... Kamo, normálně, ale ono to fakt mluvilo, že to... Hej, ale on mlel úplný hovna, takže jsem si říkal, ty vole, to je hajzet, a on to nebyl hajzet, oni už byli všichni mimici. Jo, no, kapeš, já jsem se ho ptal, ty vole, na něco, a on mi vůbec neodpovídal, tak říkám, no tak to je, buďme lichar nebo hajzer, ty a co? Kdo tam natáhl toho mimika? Ty kokot. No já ne, já jsem šel celou cestu s Herdinem. Leda, že by Herdin byl celou cestu mimik a zatím co tam mluvil. O svých manželských věcech. OK, kdo z vás? Pojďme, hele. Ukažte zuby. Ten, kdo nemá plomby, je pravděpodobně ta věc. Na rozbor krve tady nemůžeme udělat úplně testíček. Kdo nemá co? Kdo nemá plomby? Plomby. Já nemám plomby. Tak hajze ty mimik. Jo, ty máš určitě takový ty zařezaný zuby, aby jsi na to rovnou mohl dát protézu. Takový ty nažraloka, ty vole. Ty jako zirkonový zoubky? No, protože máš umělý zuby. Nemám umět. Tohle to je zas tak random. Není. Ale kdo nemá plomby, má buď dobrý chrup, nebo je mimik. Já si myslím, že... Sorry, mě napadlo si nabít lopatu. Ne, já si, ty vole, hajzet. No člověk, který prostě místo nouke, bude tady říká bez čepičky, bude říkat, že jsem random. Všechno dává smysl, ne? No tam je, tam je ta posloupnost, že jsi jako, tam je, že jsi dementní, ale tak dáš to do češtiny. Prostý u důvodu, kapeš to, Pavle? Protože hajzobrý, tak líč nějaký, ty vole. Tak já teďka místo toho, abych říkal bez čepičky, budu říkat bez klobouku. Ty vole, ty jsi če? Vodil jsem, myslím, že tuhle referenci nikdo nepochopil. Ne, dva lidi v chatu psali, že to je věc reference, takže v pořádku, boys. Proč Viktor má úplně fresh saba? Viktor, ty máš nový účet? Ty jsi dostal permu? Dave, díky za taktéž novýho, děkuju ti za 25%. Největší škoda je to, že jsem přišel o svůj boombox. Vioxík ze 33. No. Já jsem ti říkal, že ho ten píču skoupil mimickej. Šetříme na Titan Prey, vole, a frajer se nechá mimiknout a kupuje boombox, vole. Vote kick. Pavle, já si myslím, že na příští Lethal Company Coop uděláme pravidlo, že nesmíme vzít nikoho, kdo trávil za poslední měsíc víc času s Adélou, než se svojí rodinou, co ty na to? Mimik hajze, to poznáš jednoduše, jestli dělá něco, co, že není k hovnu, tak je to mimik. No to je ono. Jako jakmile pracuje, tak si myslím, že jo, pojďme radši umlátit, OK? Ty vole, tady je tma jak f... Nedořeknu tuto větu. Do píče vůbec nic, jak v pytli, jo. Jeden klik. Sasové. Prosím, Umban. Dneska vysoko se nejdu zpátky, země, láva. Nachytal se debílek, já jsem věděl, že to nevydrží. Chad, I got this. Let's go. Holy, hodil resub. Penis, koule, penis. Děkuji. Kelly zík za 50, prosím unban. Amnestie už byla, počkejte do dalšího banu. True, ale... Jo,
škoda, že jsem mu dal unban. To mi to tam mňutnulo. Well, well, well. Mohl bych být mimik. Kdokoliv z nás by mohl být mimik. Sakra, my jsme si měli více vážit toho prvního radu, kde jsme zarobili 5 kilo. Zarábám lové. To na to si nějak zapomněl, Melichare, no a tohle storčení. Ty ale to tady jsou, tady jsou dead activity, jak blázen. Pokračuj Vojto v top dono, všemouze. Všemouze. Já mám pokračovat všemouze? Ano, top dono ví všemouze. Myslíš, že to vybičuje, že... Ty to chceš po mně, že myslíš, že to vybičuje tvoje diváky, jo? Vojto, kdybys byl Eminem a viděl bys si moje nízké top dono, co bys si zaspíval? Ty vole, já bych z toho měl slabá kolena, ruce by se mi potily, vrhnul bych máminy špagety bejt tebou přímo na svůj svetr. A pak bys řekl... How dare you call yourself after damn gun and have a mad fun? No tak to každopádně. No to si zapomněl. Já bych ti řekl, že jsi projebal svůj one shot, one opportunity. Černý! Omítkový, omítkový. Podíval a pak pryč. To je 18? 18 je jako ideální. Co musíš dělat proti tomu černýmu? Pavle, co musíš dělat proti tomu černýmu démonovi? To Brunsík schvaluje. No, problém je, že... Na čepičku POGGIES. Velký kozy 95, díky moc za 50 korun. Nice, dobrý nick. Dívat se na Max 40, musíš se ho všimnout, ale nesmíš na něj koukat moc dlouho. Takže jako gorila, když jsi jakoby to. Jako když jsi ve výběhu s gorilou. Vojta má top dono 5000 korun názor, přeju mu to, protože to je můj dobrý kamarád, který mi, řekl bych, i nastartoval hodně kariéru tady na Twitchi. Vždycky mi pomohl, podpořil, poradil. Teď je cap na konci. Myslím si, že i to samé dělám občas i já jemu, i já mu občas pomáhám, takže já přeju úspěch mým kamarádům. Jo. Vy jste se zeptali na top donu Herdina nebo Hajzeta, tak to je úplně jiná pohádka, to nejsou mý kamarádi. Protože já považuji za kamarády ty, kteří navštíví... Vojta žije? Ne, to je mimik, to je mimik! On fakt, on fakt... Imituje i ten hlas? Ono to mluví! Jak to může mluvit, ty blázo? Ty vole, já to neslyším, to je na piču. No já jsem vás slyšel takhle všechny, no. Ne, on fakt mluví, no. Tak to je neskutečný. To je neskutečný. Ne, jak tady můžeš být? Šílený. Co to je za hnus? No? Ještě jak ten smrk smál, když ho lítal. Odhaj se to teďka, abych slyšel, co říkaj. Ty píčo. Kámo, tak jakoby ten mimik mod, tuhle hru by se měl zahrát John Carpenter místo Doomíčka, když bude zhulenej, by se vytlemil jak svině. Toto skin vol 3, jo? Mimici jsou ty dveře. Actually. Je to actually, Pavle, to je věc. Actually, už máš kolikátou svačinku nyní v ústech? Počkej, první. Vojto, to, co jsi říkal s tím Mášem, jsi říkal jako mrtvej, nebo to fakt jako si nahrálo něco, co jsi říkal předtím? Já jsem říkal něco s Mášou. Ono se no, to naučí to... prostě podle tebe, jak mluvíš, a pak to prostě replikuje. To je neskutečný. Co jsem říkal? Ta srečka prostě šla za mnou a řekla, no tak to musím říct Mášovi, a říkám, co kurva? To je neskutečný. Já jsem o Mášovi mluvil tenhle stream, no, ale nemyslím, že řekl tuhle přesně větu, možná to vygenerovalo tu větu, no. Ty vole, Aizete, jestli za mnou přijde tvůj mimik a začne zpívat, já jsem len cigán, tak budu mít dost. Ty vole. To nedělám upřímně.
Já si myslím, že jako prostě musíš se naučit to rozlišit, když třeba jako ono to se skládá ty věty random, když třeba prostě ty vole Hajzet řekne, když tam za tebou bude někdo a bude říkat, teď jsem si zrovna, teď zrovna nemám žádný jídlo, tak víš, že ho musíš umlátit lopatou. No jasně. Melichare, jestli tvůj mimik řekne, mám větší top dono, tak já ho budu umlátit rovnou, okej? Okay? To vole. Já nemám baterku. A jinak to, a to, hele, hele, jo, fakt. Jestli uvidíte mě, jak k vám jdu klidnou chůzí a říkám hej, v chatu nikdo nepíše a mě to nevadí, doma mě zastřelte na místě, okej? Okay? To jako prostě... Musíme to rozpoznat nějak. To je jiná planeta než předtím, že? Ne, jsem akorát obráceně. Hele, úl! Ne, není. Já nevím. Jsme přes ten most. Ten úl v 11. Počkej, most? No, no tam ten mimik to dropne. To by tomu bych věděl reálně. Ten mimik tam svoj ten hlasem řekne slovo nabil, já to tak čekám. To je celá prdel ty mimici, no. Já jsem byl prostě v té lodi a taky ty vole tam mluvili, že jo. Dohodněte si heslo a rez do píči a jak jako kurva ty vole. Jo, ty myslíš jako heslo, že ty vole ho musí říct, jo. A když ho neřekne, jak je to mimik, jo. Ale to je dobrý nápad, pojďme si dát heslo. To jsou fakt absolutní kreténi, já vole, že jsou, já... Jak můžu po těch lidech chtít vlastně jako heslo? Když oni se cíleně prostě odstřelejí na mostě, spadnou s ním, jak kdyby si mysleli, oni si mysleli, že jsou Harrison Ford. Ale jako je to docela děsivý, že ta hra teď celou dobu mě poslouchá, všechno, co já říkám. A podle toho si staví ten AI model. Něco málo. Tamous, díky za stovečku, děkuju. Jar of pickles! Tak, prakticky jsem probodil most, abych ho chtěl... Real fire exit chat. Jsme na to tady dva, Vojto. Oni dva spadli a zabilo je to ten most? Spadli, tak šli právě k tento dole. Pavle, jak víš, že to jsem já? No, seš? Já vím. No to jo, ale jak to víš? Když jsme si neřekli heslo. Jo, takhle. Tak, mám něco v rukách, to je taky dobrý. Heslo bude čipi, čipi, čapa, čapa. Jo, tady to odlož rovnou. Dobře. Prank! Prank! To je kreten, to je píť. A tyhle dva přežili, koukám. No, to musíme udělat. To někdy uděláme. Ale já myslím, že tady není cesta jiná, že musíme jít hlavním schodem. Čipi, čipi, čepa, tam ale kde bylo vidět, že to je mimik, kurva? Kde bylo vidět, že je to mimik? Však svítila kontrolka. Musíš mi praštit lopatou. No dobře, já když nám lopatu. Jestli to bude slepá. Nebo celou dobu říkej, já nejsem mimik, ano, připravím si nějaký věty pro mimika. Já nejsem mimik, Vojto. Mám malé top dono. Já nejsem mimik, Vojto. Hej, mám malé top dono. Ty vole, pro mě, jsi pro mě. To není mimik, to je on debil, kdo to je? O? Obě to není mimik. Mimik. No, já myslím, že to je mimik. Myslím, že to děláme blbě. Jo. Ty vole, Avatar Frontiers of Pandora je po ani ne třech týdnech venku, tak už je po dvou týdnech, co je od vydání, tak už je ve slevě o 500 nebo 600 korun. Je z 1800, je na 1300. Počkej, ty si děláš prdel, on to fakt je mimik, to je mimik! Ty pičo, mimik! Co dementi. Já nevím, já... Ty vole, slyšíš, jaký má kokotký hlas? To je mimik! To je mimik! Takový hlas nemůže být normální sám, ty vole, to je mimik! Mimik! Čeká, že když to spektíš, tak to neslyšíš, co on vaří. Co? Žiješ? Za ne.
Já nevím, já fakt nevím. Víš co, jak jste kokoti. To jsou fakt retardí, ty vole. Za kolik je ta Ultimate edice, co stála 3200? Nevím, ale představ si člověka, který za Avatara dal 3200 korun za Ultimate edici. A o dva týdny později, to jeho kámoš hraje za 1200 v Ofico prodeji. A pak si když tak jenom mu dokoupí DLC, kdyby ho to opravdu bavilo. Ty vole, jak si můžeme být jistí, že to fakt není mimik? To je Pavlova deformace z GTA RP. Ne, ale jak právě. Ano. Jako stejně mi můžeš maximálně tak sešlát vejce akorát. Počkej, tady něco bylo? Moment, pojďte se moči, tady něco bylo. Něco svítilo? Zeleně? No. Nějaký item? No. Jsem z toho blázen. Jo, nahoře je metlička. A jo, další člahač. Jaká je pointa této hry? Na farmy co nejvíce klipů, který skončí ve vole a mít co největší top donu. Ty vole, ale teď to popsal jako docela přesně, no, Melichar. On prostě Melichare, ten Pavel je tak průhledný, já jdu okolo Fire Exitu. A Pavel, je Fire Exit, někdo by to měl zkusit. A já říkám, Pavle, ty jenom bejtíš, abys měl zase celý vole o sobě. A on, no, dostal jsi mě. Ano, L klasiko, takzvaně. L klasiko Pavlino. Tu jsem nabejtil. Fakt? Jo. Čurák, vole, čurák! Moc mě to mrzí, no. Fakt jasno, aby takhle může aspoň někdo. My když hrajem Little Company, tak chudáci další streameři nemají šanci dostat se do vole. Jich je líto. Nenechávejte mě tu s hydrogenem. Čer, víte, že dneska na konci streamu bude to čalero o 25 volt kódu, každý je na 2 kila. Free kreditu. Hail to the king, baby. Jak se ho tu dostanu? Je tomu tak? A půjdu za s tím fire. To bude ultra spin. 25 výherců. Jak jsme ty? Zítra nahodíme ještě, zítra uděláme Marbles pro všechny suby o kódy na Smarty, který jsem dostal v rámci jejich vánoční akce, kde zítra končí můj PC. Soutěž o můj počítač za 40 litrů. Tak, ale ty vole najdi. Mimik! Mimiku. Jajajaj. Já jsem si myslel, že mi zastrolí ty magore, byl skutečný mimik. Ne, tenhle byl real, no. Ty vole, Aizeta honí gigant, sleduj, teď ho čapne. Budu jde stamina za chvíli, to nedá k lodi ani omylem. GG Aizeta. Takhle za ním chodí ten kurýr do pátého patra. Už to fakt sere a ty díška vole, jak je nedávají, když má kredity. Bum bum bum. Ty mimici za ním. Co jebe? Ne! Kurva jste to, nejste to! Jak si myslíš, že ho trolíte ve dvou? Já se ti omlouvám, já to tak nechmyslel. Já bych teď fakt chtěl slyšet, co mu tam ty vole říkají, vo. A ty skin vole, ty jsou fakt creepy, to je dobrá stračka. Takže vylezl z venty, ty. Ale on tentokrát nemluvil, ten blázen. Představ si, že za ním běží ty vole ten mimik a prostě, Pavle, co tam Míša, co děláte tenhle víkend? Pavle, kdy vychází nový vole? Tak jsem kurva přišel, tudy to musel být. Ty jen slyšíš ty mimiky, když jsi mrtvý. Ne, do píči, kudy jsem to přišel, já tady nechci... Rip in pieces, jsme v hajzlu. Jsiš ty hajzete? Jo, jasně. A prdel pozná středově. Memec. Boha, jsi to váno. Ty vole, kámo, absolutně kůle s obličej, to si ty hajzete? Jseš to ty. Dnes navštívím svého spoluhráče, co nic nenese v ruce a jde furt za mnou. No. Ty vole, ale proč je to každá mapa mimik, teď do prdele?
Rozkane jich za 50, dneska se bavím, činí co se baví, neměli dělat vůbec nic, protože já vám přece nebudu říkat, jak máte žít svůj život, ne, magoři. Děkuju Deadgronisi za 50, každopádně. Troskane dík za 50, Zohy dík za 5. Trunk dík za 11, Davide dík za 50. Pičo, já už fakt nevím, vole, jako prostě. Zavolejte někdo Kurta Rasla s plamenometem, ať ti vedáme aspoň jednu planetu. Hele, ale 228, podle mě dobrý, ne? Pojďme si dát prostě heslo, pojďme si dát jedno slovo, který když řekneš, potom co je zeptáš, tak víš, že to je on. Já mám dobrý nápad na heslo. OK, no. Pojď. Já jsem to viděl, že to bude ono. Já to fakt tušil, on je hrozně předvídatelný. Počkej, Vášo, to mělo být 50, ne 500. Oh no! Já bych chtěl heslo Venice. Venice! Kdo je ta děvka Venice? Ne, miláčku. Dobrý, to se jim Venice v Kalifornii. Pavle, Pavle, jestli teď bude běhat Mimik s ženským orgazmem, tak tě zabiju. Pavle, Pavle, jestli další, jestli teď na té planetě bude Mimik a bude za mnou běhat s ženským orgazmem, já tě zabiju. Fakt, reálně, jestli jsi teď naučil to AI, jak vzdychat pěk při mrdačce. Heslo hovno kleslo. A každý ví, že ty vole, když je někdo single, tak tenhle ten zvuk je jeho achilová pata, ty vole. Přesně, já se cítím absolutně vulnerable teďko spolu s Hayes-Hizetem. Já se cítím, kamo, jak kdyby mě vykopnul někdo a zůstal jsem na ulici. You will want to check the instruction manual and sign Ray, to Ray, the ship's asset. Computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Aspoň nějakým způsobem prostě ten zvuk máš ve svým životě, ne? Já se snažím pomoct, boj to. Takhle je reálný orgazmus ani nezní, Pavle. Ty vole, bacha, jako. Hele, bacha, o tom, jako jak zní reálný orgazmus ženský, jsme měli diskuzi během LEGO streamu a ty vole, ne všichni to brali jako zábavu. Swingující peníz na večer. Kdy můžete přestat dělat ten zvuk do pozadí, když koukám na to? Na co zas koukáš, na HDL-ku? Ne, koukám, že to byl zase toho... sponzorovaný Fortnite stream. Breaking news! Honza je opět na ulici! Otevřete si to můj stream nebo něco. Ne, dobrý. Tak to tady nikdy to neudělám. Nikdy jsem to neudělal a nikdy to neudělám. Mám nějaký zásady. Hacknej bait a všechno. Tak strakám. Tak strakám. Jen Fox, to už jsme se dívali včera s Westem na to. Ty čo, přišel nějak dřív, nebo slyšel jsem dobře? Kámo, a já jsem fakt věřil tomu, že ta Jen jako Indie Fox je reformed prostě. A ono hovno, ty vole. Ta prdel poznáš předověk. Ono úplný hovno. Mám na houby den, tady jsou mé peníze. To je extra. To je Indie Fox, jo, ona je renamenutá, ale... Víš co, jakoby Indie Fox, ona měla ban na 2 roky, měla Pavel. A potom se dostala unban, tak říkala, že už tady to nikdy dělat nebude, že si uvědomuje tu chybu. Takže jako už to nechá být a prostě půl roku hrála jenom Diablo a nic. Ty jsi tohle... jako Amouran, když řekla, že se svlíká kvůli manželovi? No. Hej Honzo. Když jsi tu byl předtím, nemohl jsem se ti podívat do očí, jsi jako anděl, z tvé kůže já brečím, chci, aby jsi všimnul, když tu nejsem, seš tak strašně special. A já bych chtěl být special, ale jsem pouze creep. Já si celou říkám, co to kurva je. A jsem pouze došlo, weirdo. Vítám vás. Ach jo.
Kufador, děkuju ti moc, gifty caba, Krystale dík za 11, Maretal dík za pajdičku, Pajolin dík za 100, děkuju, Magus dík za 50. Tak Agrálu si zahraješ někdy Far Cry 4 co-op s Melichrem? Haha, už jsou banet. Ty tři šlap... Teď dostal... Už jsou banet, ty tři holky. Jak se to jmenuje ten kanál? Teď jsem na to. Ok, kámo. Já mám opravdu nejvíc krysí chat, já jsem tam byl 10 vteřin. Ne asi, a už jsou banet. Hajzet efekt. Já jsem tam byl 10 vteřin a má ban. Jen Fox už je konečně banet, uka. Konečně, ty vole. No já si myslím, že jakoby, ok, hele, pojďme se vsadit, za dlouho bude Unban, já sázím 19 hodin. Já si myslím, že Unban už nedostane. No to já doufám, pičo, jediný, kdo tady má dostat Unban, jsem já. Počkej, já si, já spojím, ne? Jak ona má to jméno, kurva? J-N Fox X. Ty vole, jakoby snad si ve Twitchi konečně řekli, nevím, co bych dělal s mladou šlapkou. To bych radši show stál se starým Petrem Hapkou. Proto taky nechodím s žádnou žabkou, protože chodím s tvojí babkou. Jakou tvoje babka hodila 16. měsíc resub. já jsem se zapojil, tak jsem dokončil tento line. Vojto? Vojto má tu, má permu. GG. Koukal jsem na to, dostala indefinitivka. Tak to jsem moc šťastný. Vojta měl taky indefinit, ne, neměl. Neměl, a měl 7 days. Seven days, jakože ten croissant? No, bylo to taky tak hnusný, já ty vole nevím, kdo by to dělal. Co mele, šampáňovej 7 days je dobrý, jak si. To má i 9 a nic to neznamená. No ale já jsem měl 7 dní, já jsem měl jako hnedka určených 7 dní, jestli 9 má indefinit. Já nevím, jako jestli ne, ten počkám, Twitter vyhazuje rovnou jako to. Ty pičul! To není moc. Jdu. Kurva, no to spadne, že jo? Jdeme radši na ten druhý most, boys. Jirko, díky za 40, jedeme dál, jak se daří Vojtás. No jako, mám všechny vánoční dárky. A tenhle rok jsem se actually snažil. Takže to je dobrý. Mám Unban. Takže to je dobrý. Charita jsme vybrali přes 3 miliony korun, takže to je dobrý. Ale poslední tři dny mi je docela blbě, respektive jak kdybych nějakou teplotu, takže ty vole na páse nedám moc výkony, necítím se úplně tak dobře. Kolik jsi utratil za dárky? Však jsem říkal, ve asi 100 tisíc nebo kolik. Ale jakoby, to nesmíš říkat veřejně, chápeš, pak ty lidi, ty vole, si pustí záznam a cítili by se špatně. Nebo můj bratr, který dostane ty vole triko za 300, tak si bude říkat, kam šel ten zbytek, to je zmrt. Milionář a jenom 100k. No, já jsem si tenhle ten rok řekl, že prostě nebudu tolik utrácet, že já jakoby nechci, aby ty Vánoce byly to prostě jako nějak extra komerční. To ale znamená, že oni ti musí dát taky 100k z dárky. Ne, to znamená, že se jako, že musí cítit společenský, komerční, vánoční nátlak, že to musí být jaký za 100k.
Mimic Inns. Musíme zjistit. Tak. Musím se podívat, jestli tady jsou nějací mimikové. Ahoj. No nic, tak zase jdem. Minulý rok si dal kolko, jak to mám vědět. Hej! Kurva, bylo! Hej! Už chodí tady ten jak retard. Dostal jsem 50 Kč od Lukasa, ale nevšiml jsem si, pardon. Každou hru nebo co? To není možný, kámo, ten jeden mě nabejtí, ty vole, že jde rovně a ten druhej na tebe skočí. Hej ty, my máme obrovský problém, ty mimici jsou chytřejší než my. Moji nepřizpůsobiví sousedé si zase dělali ve všední den párty, bouchaní na stěnu nepomohlo a nechtělo se mi volat Benga, tak jsem na televizi nahlas pustila stream, reálně je ticho asi po 20 minutách streamu. Díky za vyřešení problému Bajst D. Vendulis, děkuju za 50. Moji nepřizpůsobiví sousedé dělají ve všední den party, bouchání na stěnu nepomohlo, tak jsem na televizi na max volume pustila váš stream, je ticho po 20 minutách. Dobrý. Hej kámo, no má ten první mimik, prošel okolo mě hlavu do oblak a ten druhý byl melichar a začal prostě mluvit nějaký píčoviny a já říkám, ok, v pohodě, ty vole. V tu chvíli už jsem byl chycen. Se vás, kamaráde. Víš co říkal, dostal jsem 50 dono, ne asi. Melichar doslova komentoval, že dostal Duno, tak jsem mu věřil. Ne, blbost. Říkal si, dostal jsem 50 od Lukase. Ne, píčovina. No má, já to mám klipnutý. Nemáš, neexistuje ten klip, neexistuje. To byl Pavel, ne tak Pavel, jeden z vás říkal, že dostal Duno zrovna. Prostě mimik šel, dostal jsem 50 od Lukase a v tu chvíli mě chytnul. Jo, to jsem nechvíli říkal, no. Tak pojďme udělat nějak, potřebujeme nějaký heslo, my potřebujeme heslo, ať protože musí to být otázka a na ní odpověď, chápeš? Jinak ty mimiky nepoznáme, takže naše heslo bude jaký? Volt? Ty volt? Heslo bude... Prej, jaký volt? No ty vole, ty mluv. Heslo bude... Jaký je heslo? Musíme dělat hrom, blesk, přesně hrom a ten druhý musí říct blesk. A v tu chvíli... Víme, že to není mimik. Actually, hrom bývá až po blesku. Ty píče. Ty vole, Pavle, Pavle. Já bych radši měl mimika než tebe. Já bych radši... Já mám takovou chuť zbít nějakýho nerda teď. Já jsem se fakt bál. Fakt jsem se bál, jaký slovo si chtěl říct, Vojto. Fakt jsem se bál. Já jsem reformovaný. Hele, hele, Hajzet, nikdo z vás neprošel unban kvízem z LGBTQ otázek, rasismu a sluru. Tak ale děj, Pavle, nebo ti dejš skopu dolů. Jo, no jo. Já šetřím staminu, abych do Pavle jako Hajzet. Je, Salieri, vítám vás. Ha? Pivosky! Pivo! A babulo, kolik chceš donést těch piv? Zase dvě? Tři! Mimik nad sebou nemá jméno, no jenže to jméno se většinou zobrzá, když jsi úplně nablízko a to už tě drží a blije ti do huby. Co to bylo? To je tvoje oblíbená OnlyFans modelka. Kdo to je, Kaš? Něco slyším. Nějaký fanboy, ty vole! Aha. Blázne. Jak je to fanboy? Co já bych chtěl říct, že ten emotikon, jak mám jedno ucho, našpicovaný, je ofenzivní a byl bych radši, kdybyste ho odstranili. I tady je tma. Tam nejdu. Jako heslo by jeden měl říct koleno a druhej roste, ne anglicky. Brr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 
Další laváče. Kde jsou ty idioti?
Tam jsou další piva, ne? Jo. Hrom! Blesk! No, oba jsou mrtví, zabila je na oba najednou. Ty pičo, to jsou idioti. Tam jsou ještě jedny piva. Jedny jsem nechal před vchodem, tak to máme double pivásky. Vidím no, to je super. Ty se skrve jak z vola. Dobré, tak vem pivka. Co to bylo? Co? Slyšel jsi to? No. Co to bylo? Tady byl nějaký ženský hlas? Co bylo co, vole? Tady byl nějaký ženský hlas? Teď! Co? Slyšíš to? Ten ženský hlas tady! Neslyším, jaký ženský hlas? Hej, tady mluví ženská! Tady doslova mluví ženská! Vojto, vyhodil jsi dneska. To je mimo téma. Tady mluví... Hej... Kde mluví ženská, co meleš? Teď jsem to slyšel dvakrát, tady mluvila ženská! Teď! You think people can fly? Tady mluví nějaká ženská, ty vole! Jako kde? Já, hej, není to ten duch, ty vole? Tady je nějak, to je taková ta panenka, ne? Že já, není to ten, není to Pavel? Nemáš to jako item? Jaký item? No a panenku nějakou, něco? Jako panenku? Já nemám nic, já zdržím jenom toho Pavla, nebo kdo to je, Melika. Ty pičo, musíme jít, já mám hlasy, jdeme pryč. Kudyma jsme sem vlezli? Já nevím. Já myslím, že... Já jsem přišel tady, jak jsme, odkud jsme to? Jsi tam zpátky. Ale je tam ještě jedna mina vlevo, bacha na to. Jo? Jo, tady. Tady mi to ukazoval. Tady, přímo, tady mi to ukazuje landmine, přímo ve dveřích. Jo. Proč já není to... To je bůhnutý, si myslím. No, nechci riskovat úplně. Kurva, musím se odsud dostat. Zase! Hej, kdo to mluví na mě furt? Tady je port. Tady je exit, mám exit. Myslím. Pičo, já tady nemusím dát s těma pivama. Hej, na mě mluví ty piva, ty vole! Kamu oni mluví, I wanna get drunk. Vodič! Na mě mluví ty piva, kurva! Já se cítím jak Máša! Já se pil... Kurva, jako mluví piva. Já jsem opustil. Ty pičo, no já mám dost. Skurvený hlasy. Co říkali, nebo co? No I wanna get that. Tady je prostě ženský hlas, co na tebe mluví. Ale to a já nevím, jestli to je kvůli tomu, že moc jako skenuješ. Ale dělo se mi to vevnitř. A teď už nic. Teď je dobrý. Tak to nebyly piva. Hej, ty nemáš nějakou panenku, nebo něco? Mám, ohle, kdo to je, vole, počkej. Ne, ale panenku jako item. Nemám žádnou panenku jako item, pojď. Kurva fix, vole, co to přidali za update do té hry, kurva. Já si musím promluvit s Pavlem o těch modech, vole. Vidíš? Nebo neležela tam někde jak to, jak oni umřeli? Tak jsou oba ne, použil vlastně, jo, když jsem bral to tělo. Ukáž, je tady všechno do skříně, co máš u sebe. Nejdřív mám už dalšího. Já jsem nesl jenom toho... Už bys si nesl jenom jeho, ukaž ještě co máš. Nemám nic, já jsem nenašel žádný item. To jsem asi viděl, když jsem vlezl do lodi, že to zaznamenalo jenom toho Melichara. Já musím zjistit, jestli hlasy tam furt budou. Tak jdem. Já jenom nakouknu dovnitř a zjistím, jestli tam jsou ty hlasy. Hej, ale ty vole, jsem už moc dlouho single. Spíš ne. Proč to já neslyším, aby to nebylo jak ta holčička, jak za tebou hoptá. Já jsem tenhle víkend ale mluvil s ženskou reálnou, já... To si říká, ale jestli to je pravda. Co když, no právě, mluvil jsem s ní doopravdy. Ty vole, co když jsem jel do Prahy sám?
prdel pozná středu. Je na čase podívat se na zále. Mluví tam ženský hlas a vaflí něco o ještědu. Zase! Tady je! Teď jsem ho teď na mě zase mluví. Teď na mě mluví. O kurva. O kurva. Teleport. Kde to jsem? A ne, dobrý. Tady umřeli, ne? Hrom? Blesk? Dobrý den, pane Kusel. No nic, už pro vás zase jedou. Nezapomeňte si vzít plenky. Víte, že máte problém a pomočování. Ty! Jak to? Čurák. Psychiatrík za 50. Hej, ale černé, opravdu, jakoby, vy to neslyšíte? Pokaždý tam vlezu. Tak tam mluvila ta ženská. Celou dobu tam na ně mluví. Furt něco, takový asijský hlas. Duna! 29. února, let's go, baby! Paul Atreides. Není ale hlas v mojí hlavě, do píče, chat. Já poznám ještě reálnou ženskou. Kdo to jde? Kdo to jde? Hail to the king, baby. Hej! Zůstaň tam! Rom? Rom! Jaký Rom, ty debile, vole? Rom, ne Rom! No, teď to říkám. Co to? Teď jsem to slyšel, co to bylo? No právě, co to kurva bylo? Co to bylo do píči? Tohle to jsem měl já v ženský verzi. Co? Jak ženský verzi? Jako, celou cestu dělal. Ne, ona mluvila v celých větách. Hej, kurva, někdo musí mít nějak... Cutest employee, co si tak představuje? Mám smutnou zprávu, pánové, Herdy nás opustil, protože už ho vůbec nebavilo poslouchat Vojtu, jak předstírá, že slyší ženský hlas. Co? Jo, už, ale... už jako fakt, už to měl dost. Ale já mám klipy, já mám... Tak si pust můj záznam! Víš? Tak proč si... Já nevím, tyhle opakovaný vtip není vtip, boj to dopíče. Ale, mně to taky nepřišlo funny, ale prostě... Tak se Herdy nasral, že už to nebaví a odešel. Hej, ale já jakoby, já jsem prostě pokaždý na tom samém místě jsem to furt slyšel. No, to jako si vyřík s Pavlem. Čet, klipněte mi to někdo, klipněte mi to někdo, já mu to pošlu. Počkej, já ho pozvu. Ta prdel pozná středověk. Aspoň na chvíli držte piču, nemůžu se přestat smát kti. Já nemůžu, ale nemůžu invite friends, musíme založit čerstvý lobby. Musíme založit, no ale Pavel už nejde, on říká, že ho nebaví. Já, mě píše, že jo. Ta prdel pozná středověk. Rob to už přijde. Pojď to u klipu, že tam slyší ženskou, opakovaný vtip není vtip. Hej ty pičo, on to, ale... On to bude, on to kámoško, on to bude hrát, jak dlouho ještě? Hej, ale já už fakt, co se tam, co se děje v té hře, kdo to tam prostě dal? Je to nějaká panenka, nebo... Ten neskutečný. Hej, co tam teda je? Bez těch mimiků už. Thy art is murder, to jméno mi něco říká, ale neposlím to. To je dobrá kapelka, ty jedou hodně velký brutály metalový. Ty máj hordu očenců. Jej, jsem zpátky. Pavle, který mod dělá to, že tam mluví ty holky? Já
Jaký holky? Já jsem dnes pivo a mluvili na mě ženský celou dobu, ženská na mě mluvila nějaká, celou dobu na mě mluvili ženský, a vždycky, když jsem byl blízko vašich mrtvol, tak, anebo jsem dnes piva, tak začali mluvit ženský hlasy. Tak nějaký skinwalker napodoboval Flygana, ne? LOL! Já se taky zasmál, Pavle. Dobrý. Ten Pavel to vařil, ty vole, celou dobu čekal na ten invite s tímhle comebackem. Hej, co když to je Pivman? No to by říkal něco o Melikrový babičce a tam nebylo, ale... Tak to drž píču, Bojto. Vůbec to nezmiňu. Přistáváme? Je to tak. Já musím zjistit, kdo to byl. Kluci, až tam bude pivo, já potřebuju ho mít, ok? Já musím zjistit, jestli reálně to prostě dělá to pivo. On to bude pořád hrát. Hrozně voní, ale nemůžu jí mít. On to tak pořád bude hrát, ten Magor, to je neskutečný. Hej, pivkules mě prohání. Ta co omdlela, dík za 50, chat. Lujky, dík za 50, děkuju ti. Melon s kečupem, dík za 50. Psychiatr, dík za 50. Hej, ale chlapci, ty zvuky jsou... To je prostě totálně v píči, co tady ta hraje. Sam je navar. Já to mám klipt, Melikar, využiju, to mám klipt, který to pošlu normálně. Podobně jako ta holčička z Titanu, zaměří se to na jednoho hráče. Já si to taky myslím, že to je ta holka. Hej, že to je ta holka, že jo? Že to je prostě ta mechanika. Že ten mod. Dělá tu ghost holku. No to já on nic objednával zase. Ten mod, že jo, že to dělá ten mod, že tam je ta ghost holka, co jenom má je v tom menšnu. No on bejtí do nás. Ty pičo, vole. Už je, to je ono. Mohli jsme. Já si myslím, že se na mě prostě zaměřila. Hele, teleport. To je ještě ta stejná ta stávka v tom červeným, ne? Ještě No, ale mě, já jsem ji neviděl, já jsem jenom slyšel o tom mluvení. Viděl jsem moc, co dělá holku, tu už byl. Ne, ale s tím modem tě teďko nezabije, jenom dělá panice, co? Dvojtečka uzavírací závorka. Ty píčo, paják. Zameřuje se na nejvíc nadržené hráče, aby pak jen chodili a hledali ji. Ale... Chat, ale...